Vážený pane prezidente České republiky, dovolte mi, abych vás srdečně přivítal v Evropském parlamentu. Es ist mir und uns allen eine Freude, Sie heute, Herr Staatspräsident, anlässlich der tschechischen Präsidentschaft der Europäischen Union im Europäischen Parlament der demokratischen Vertretung der Bürgerinnen und Bürger des wiedervereinten Europa willkommen heißen zu dürfen. Ihr Land, Herr Präsident, lag im Laufe der Geschichte stets im Herzen Europas und hat erheblich zur Mitgestaltung der europäischen Geschichte beigetragen. Schon im 14. Jahrhundert machte Karl IV. Als Kaiser des Heiligen Römischen Reiches Prag zur Kultur- und Geisteshauptstadt Europas. Wir erinnern uns daran, dass der böhmische König Georg von Fodor-Brady zu den ersten großen Europäern zählt, der sich bereits 1462 um die Errichtung einer europäischen Staatengemeinschaft bemüht hat. In Fortsetzung dieser Tradition Ihres Landes als starkes Herz europäischen Denken und Handelns schätzen wir auch heute die bedeutende Rolle der Tschechischen Republik in unserer gemeinsamen Europäischen Union, eine Rolle, die durch die aktive Ausübung der EU-Ratspräsidentschaft unterstrichen wird, die die Tschechische Republik in diesem Halbjahr innehat. Bereits in den ersten Tagen wurde die tschechische Präsidentschaft mit großen Herausforderungen konfrontiert, nicht zuletzt dem Gaza-Krieg oder der Gaskrise, die dazu führte, dass 12 Mitgliedstaaten der Europäischen Union ihre normale Energieversorgung entzogen wurde. Die tschechische Präsidentschaft und vor allem der tschechische Ministerpräsident und Präsident des Europäischen Rates, Mirek Topolánek, sowie der für europäische Angelegenheiten zuständige stellvertretende Premierminister Alexander Vondran, den ich sehr herzlich hier begrüße, sowie auch Herr Außenminister Karel Schwarzenberg, haben eine sehr positive Rolle gespielt. Heute trägt die Tschechische Republik eine große Verantwortung für die Europäische Union. In diesem Sinne möchte ich die Tschechische Republik vor allem auch für die am Mittwoch durch das Abgeordnetenhaus des Parlaments der Tschechischen Republik mit großer Mehrheit erfolgte Ratifizierung des Lissabon-Vertrages beglückwünschen. Diese Abstimmung. Diese Abstimmung unterstreicht die Bereitschaft der Präsidentschaft zur raschen und positiven Fortsetzung des Ratifizierungsprozesses und zum Willen, zum Erfolg des neuen Vertrages beizutragen, der für die Bewältigung der großen Herausforderungen des 21. Jahrhunderts so ausschlaggebend ist. Herr Staatspräsident, das Europäische Parlament hat die Gesetzgebungsprioritäten der tschechischen Präsidentschaft zur Kenntnis genommen und in sein Arbeitsprogramm mit einbezogen. Auch die zu Beginn dieser Woche im Europäischen Parlament veranstaltete Konferenz der nationalen Parlamente mit dem Europäischen Parlament zum Thema A New Deal for European Economic Recovery hatte bereits angesichts der aktuellen Wirtschaftskrise eine besondere Bedeutung. Herr Präsident, ich glaube, wir sind einer Meinung. Die zurzeit deutlich spürbaren nationalen protektionistischen Neigungen sind besorgniserregend. Wir müssen zusammenarbeiten, um dem entgegenzuwirken, weil wir alle einem offenen und freien Binnenmarkt verpflichtet sind, von dem auch alle profitieren. Auch in dieser Hinsicht setzen wir große Hoffnungen auf die tschechische Präsidentschaft und auch auf Sie, Herr Staatspräsident, der Sie als Verfechter eines starken und freien Binnenmarktes bekannt sind. Ein altes Sprichwort, das uns aus dem Königreich Böhmen überliefert wurde, besagt, es ist besser, 2 Jahre lang zu verhandeln, als 2 Wochen einen Krieg zu führen. Wir alle verstehen auch Sie, Herr Präsident, und die Menschen Ihres Landes,
den Stellenwert des Dialogs, des Kompromisses und der Zusammenarbeit, wie diese seit mehr als ein halbes Jahrhundert in der Europäischen Union erfolgreich ist. Und lassen Sie mich abschließend sagen, in diesem Zusammenhang sind auch die Wahlen zum Europäischen Parlament im Juni von größter Bedeutung. Ich kann Ihnen nur zustimmen, Herr Präsident, wenn Sie in Ihrer Neujahrsansprache an die tschechischen Bürgerinnen und Bürger diese aufriefen, zahlreich an den Wahlen zum Europäischen Parlament teilzunehmen. Herr Staatspräsident, ich wünsche der Tschechischen Republik noch eine erfolgreiche und fruchtbare Präsidentschaft der Europäischen Union. Vážení pane prezidente, máte slovo. Herr Präsident, ich darf Sie bitten, zu uns zu sprechen. Vielen Dank. Ja. Vážený pane předsedo, vážení poslanci, vážené poslankyně, za možnost vystoupit v Evropském parlamentu v jedné z klíčových institucí Evropské unie bych vám chtěl hned v úvodu poděkovat. Byl jsem zde sice již několikrát, ale ještě nikdy jsem neměl příležitost promluvit na plenárním zasedání. Dnešní příležitosti si proto vážím. Volení zástupci z 27 zemí s velmi pestrým spektrem politických názorů a postojů jsou unikátním auditoriem, stejně jako je již více než půl století unikátním a v podstatě revolučním experimentem sama Evropská unie se svým pokusem udělat rozhodování v Evropě lepší tím, že se jeho významná část přesune z jednotlivých států do celoevropských institucí. Přicházím sem mezi vás z hlavního města České republiky, z Prahy, z historického centra české státnosti, z jednoho z důležitých míst rozvoje evropského myšlení, evropské kultury, evropské civilizace. Přicházím k vám jako představitel českého státu, který byl ve svých nejrůznějších proměnách vždy součástí evropských dějin, státu, který se mnohokrát přímo a významně podílel na jejich utváření a který se na nich chce podílet i dnes. Český prezident k vám z tohoto místa promluvil naposledy před 9 roky. Byl to můj předchůdce ve funkci, Václav Havel, a bylo to 4 roky. A bylo to 4 roky před naším přistoupením k Evropské unii. Před několika týdny zde vystoupil i předseda české vlády Mirek Topolánek, tentokrát již jako premiér země předsedající Radě Evropské unie. Ve svém projevu se zaměřil na konkrétní témata vycházející z priorit českého předsednictví i na aktuální problémy, kterým země Evropské unie v současnosti čelí. To mi umožňuje přijít k vám s tématy, která jsou o jeden stupeň obecnosti výše, pohovořit o věcech, které možná na první pohled nejsou tak dramatické, jako cesty k řešení dnešní ekonomické krize, jako rusko-ukrajinský konflikt o plyn, nebo jako situace v Gaze. Pro rozvoj evropského integračního projektu však podle mého názoru mají význam zcela zásadní. Za necelé 3 měsíce si bude Česká republika připomínat již 5. výročí svého přistoupení k Unii a bude si ho připomínat důstojně. Bude si ho připomínat jako země, ve které na rozdíl od některých jiných nových členských zemí
není pociťováno zklamání z nesplněných očekávání spojených s naším členstvím. Není to žádné překvapení a má to racionální výklad. Naše očekávání byla realistická. Dobře jsme věděli, že vstupujeme do společenství vytvořeného a utvářeného lidmi, nikoli do jakési ideální konstrukce, vybudované bez autentických lidských zájmů, vizí, názorů, ideí. Zájmy, stejně jako ideje, lze v Evropské unii nalézt na každém kroku a nemůže tomu být jinak. Vstup do Unie jsme na jedné straně interpretovali jako vnější potvrzení toho, že jsme se poměrně rychle v průběhu necelých 15 let od pádu komunismu opět stali standardním evropskou zemí. Na straně druhé jsme považovali a považujeme i dnes možnost svého aktivního podílení se na evropském integračním procesu za příležitost využívat výhod již vysoce integrované Evropy a zároveň tento proces podle svých představ spoluutvářet. Za vývoj v Evropské unii cítíme svůj díl odpovědnosti a právě s tímto vědomím přistupujeme k našemu předsednictví Radě Evropské unie. Jsem přesvědčen, že prvních 6 týdnů našeho předsednictví náš zodpovědný přístup přesvědčivě demonstruje. I na tomto fóru bych chtěl zcela jednoznačně a pro ty z vás, kteří to buď nevědí, nebo to vědět nechtějí, velmi zřetelně a nahlas opakovat své přesvědčení, že pro nás vstup do Evropské unie neměl a nemá alternativu a že v naší zemi neexistuje žádná relevantní politická síla, která by tento výrok mohla či chtěla zpochybňovat. Proto se nás nepříjemně dotýkají v poslední době zesilující a množící se útoky na naši adresu, které jsou založeny na ničím neopodstatněném předpokladu, že Češi hledají jiné integrační seskupení než to, kterého se před 5 lety stali členy. Není tomu tak. Občané České republiky vycházejí z toho, že evropská integrace má potřebné a důležité poslání, které při jistém zobecnění chápou následujícím způsobem. Je to za prvé odstraňování zbytečných a pro lidskou svobodu a prosperitu kontraproduktivních bariér pohybu lidí, zboží a služeb, ideí, politických filozofií, světonázorů, kulturních schémat, vzorců chování, které se v průběhu historie z nejrůznějších důvodů utvořily mezi jednotlivými evropskými státy. A je to za druhé společná péče o veřejné statky, patřící na úroveň kontinentu, čili o takové projekty, které není možné účinně realizovat na bázi bilaterálního vyjednávání dvou či několika sousedních evropských zemí. Úsilí o uskutečnění těchto dvou záměrů, odstraňování bariér i racionální výběr toho, co se má řešit na úrovni celého kontinentu, není a ani nebude nikdy ukončeno. Různé bariéry a překážky nadále přetrvávají a rozhodování na úrovni Bruselu je jistě více, než by bylo optimální. Určitě je ho tam více, než lidé žijící v jednotlivých evropských zemích požadují. Jste si toho, páni poslanci a paní poslankyně, jistě vědomi i vy. Spíše jako řečnickou otázku se proto ptám,
Zda jste si při každém svém hlasování jisti, že rozhodujete o věci, o které je nutno rozhodovat právě v tomto sále a ne blíže k občanovi, tedy uvnitř jednotlivých evropských států. Politicky korektní rétorice současnosti bývají zmiňovány i některé další možné efekty evropské integrace, ale ty jsou spíše druhotné a zástupné. Jsou to navíc spíše ambice profesionálních politiků a lidí s nimi spojených, než zájmy normálních občanů členských států. Řekl jsem, že pro nás členství v Evropské unii žádnou alternativu nemělo a nemá, a já bych to velmi rád zdůraznil a potrhl. Jde jen o polovinu toho, co je třeba říci. Druhou polovinou je zcela logické tvrzení, že metody a formy evropské integrace naopak řadu možných a legitimních variant mají, stejně jako je měly v celém posledním půlstoletí. Historie nekončí. Považovat status quo, tedy v dnešní době existující institucionální uspořádání Evropské unie, za navždy nekritizovatelné dogma, je omyl, který se bohužel stále více šíří, který se bohužel stále více šíří, ač je v naprostém rozporu, jak s racionálním uvažováním, tak s celou více než 2000 let trvající historií vývoje evropské civilizace. Stejným omylem je a priorně postulovaný a proto stejně nekritizovatelný předpoklad o jedné jediné možné a správné budoucnosti vývoje Evropské unie, kterou je Ever Closer Union, neboli postup ke stále hlubší politické integraci členských zemí. Ani existující stav, ani postulát nespornosti přínosu nepřetržitého prohlubování integrace pro žádného evropského demokrata nespochybnitelné nejsou, respektive by být neměly. Jejich vynucování těmi, kteří sami sebe považují, řečeno se slavným českým spisovatelem Milanem Kunderou, za majitele klíčů evropské integrace, není možné akceptovat. Navíc je zřejmé, že to či ono institucionální uspořádání Evropské unie není cílem samo o sobě, ale že je prostředkem k dosažení cílů skutečných. Těmi není nic jiného než lidská svoboda a takové ekonomické uspořádání, které přináší prosperitu. Tím je tržní ekonomika. To si jistě přejí občané všech členských zemí, ale v průběhu 20 let od pádu komunismu se opakovaně přesvědčují o tom, že si to silněji přejí a více se o to obávají ti, kteří velkou část 20. století prožívali nesvobodu a potýkali se s nefunkční, centrálně plánovanou, státem organizovanou ekonomikou. Tito lidé jsou zcela zákonitě citlivější a vnímavější na jakékoliv jevy a tendence, které míří jinam než ke svobodě a prosperitě. Patří k nim i občané České republiky. Dnešní systém rozhodování
v Evropské unii je něčím jiným než historií prověřenou a v historii osvědčenou klasickou parlamentní demokracií. V obvyklém parlamentním systému je část podporující vládu a část opoziční. Ale to, pokud se nemýlím, v Evropském parlamentu není. Zde je prosazována alternativa jen jedna a kdo uvažuje o alternativě jiné, je považován za odpůrce evropské integrace. V naší části Evropy jsme ještě nedávno žili v politickém systému, kde byla jakákoliv alternativa nepřípustná a kde proto žádná parlamentní opozice neexistovala. Získali jsme trpkou zkušenost, že tam, kde není opozice, ztrácí se svoboda. Politické alternativy proto existovat musí. A nejen to, vztah občana té či oné členské země a představitele Unie není standardním vztahem voliče a politika, který jej reprezentuje. Mezi občany a představiteli Unie je navíc vzdálenost, a to nejen v zeměpisném slova smyslu, která je podstatně větší, než je tomu uvnitř jednotlivých členských zemí. Označuje se to různými termíny. Demokratický deficit, ztráta demokratické accountability, rozhodování nevolených, ale vyvolených, byrokratizace rozhodování a podobně. Návrhy na změnu dnešního stavu, obsažené v zamítnuté Evropské ústavě, či od ní fakticky málo odlišné Lisabonské smlouvě, by tento defekt ještě zvětšovaly. Při neexistenci evropského demos, tedy evropského lidu, není řešením tohoto defektu ani eventuální posilování role Evropského parlamentu. To by tento problém naopak zesilovalo a vedlo by to k ještě většímu pocitu odcizení občanů členských zemí od unijních organizací. Řešením není ani přitápěním pod tavícím kotlem dosavadního typu evropské integrace, ani potlačování role členských států pod heslem nové multikulturální a multinacionální evropské občanské společnosti. To jsou pokusy, které v minulosti selhaly, neboť nebyly projevem přirozeného historického vývoje. Obávám se, že pokusy integraci dále urychlovat a prohlubovat a rozhodování o podmínkách života občanů členských zemí ve stále větší míře posouvat na evropskou úroveň mohou svými důsledky ohrozit všechno pozitivní, co bylo za poslední půlstoletí v Evropě dosaženo. Nepodceňujme proto obavy občanů mnoha členských zemí,
že se o jejich záležitostech opět rozhoduje jinde a bez nich a že jejich možnost toto rozhodování ovlivnit jen velmi omezená. Za svůj úspěch dosud vděčila Evropská unie mimo jiné i tomu, že názor a hlas každé členské země měl při hlasování stejnou váhu a nemohl být oslyšen. Nedopusťme vznik situace, ve které by občané členských zemí žili s rezignovaným pocitem, že projekt Evropské unie není jejich projektem, že se vyvíjí jinak, než si přejí, a že jsou pouze nuceni se mu podřizovat. Velmi snadno a velmi rychle bychom se ocitli zpět v dobách, o nich jsme si zvykli říkat, že už dávno patří minulosti. To úzce souvisí i s otázkou prosperity. Je třeba otevřeně říci, že dnešní ekonomický systém Evropské unie je systémem potlačovaného trhu a nepřetržitého posilování centrálního řízení ekonomiky. Přestože nám dějiny více než dostatečně ukázaly, že tímto směrem cesta nevede, my dnes tímto směrem opět jdeme. Míra omezení spontaneity tržních procesů a míra politické reglementace ekonomiky nepřetržitě narůstají. K tomuto vývoji v období posledních měsíců přispívá i mylné interpretování příčin dnešní finanční a ekonomické krize, jako by způsobil trh, zatímco skutečnou příčinou je pravý opak. Způsobilo jí politické manipulování trhu. Znovu je třeba připomenout, historickou zkušenost naší části Evropy a poučení, které jsme si z této zkušenosti odnesli. Mnozí z vás jistě znají jméno francouzského ekonoma Frédérica Bastiata z 19. století a jeho slavnou petici výrobců svíček, která se stala známým a dnes už kanonickým učebnicovým textem, ukazujícím absurditu politického vměšování se do ekonomiky. Dne 14. listopadu 2008 Evropská komise vyslyšela skutečnou, nikoli v Bastiatovu fiktivní petici výrobců svíček a na svíčky dovážené z Číny uvalila 66% clo. Nevěřil bych, že se 160 let starý literární esej může stát realitou, ale je tomu tak. Nezbytným důsledkem rozsáhlého zavádění takových opatření ekonomické zaostávání Evropy a zpomalování, ne-li dokonce zastavování ekonomického růstu. Řešení je jen a jedině v liberalizaci a deregulaci evropské ekonomiky. Toto všechno říkám z pocitu odpovědnosti o demokratickou a prosperující budoucnost Evropy. Snažím se připomenout základní principy, na kterých je již po staletí či tisíciletí budována evropská civilizace. Principy, jejichž platnost je nadčasová a univerzální, a které by proto měly platit i v současné Evropské unii. Jsem přesvědčen, že si občané jednotlivých členských zemí svobodu, demokracii a hospodářskou prosperitu přejí. Zřejmě nejdůležitější pro tuto chvíli
je požadavek, aby svobodná diskuse o těchto věcech nebyla považována za útok na samotnou myšlenku evropské integrace. Vždycky jsme si mysleli, že smět o těchto vážných otázkách diskutovat, být slyšen, hájit prostor každého k prezentaci jiného než jediného správného názoru, byť s ním třeba nesouhlasíme, je právě ona demokracie, která nám byla po 4 desetiletí odpírána. My, kteří jsme si nedobrovolnou zkušeností převážné části svých životů ověřili, že svobodná výměna názorů a ideí jsou základní podmínkou zdravé demokracie, věříme, že tato podmínka bude ctěna a respektována i v budoucnu. Je příležitostí a je nezastupitelnou metodou, jak udělat Evropskou unii svobodnější, demokratičtější a více prosperující. Děkuji vám za pozornost. Drazí kolegové, pane prezidente, bylo to vaše přání promluvit k Evropskému parlamentu a my jsme vám rádi splnili toto přání. V parlamentu v minulosti byste nebyl schopen pronést takovýto proslov. Díky Bohu žijeme v evropské demokracii, v níž každý může vyjádřit svůj vlastní názor. Liebe Kolleginnen und Kollegen, drazí kolegové, jsme evropskou rodinou a jako v každé rodině se naše názory liší. Souhlasím s vámi, pane prezidente, když říkáte a chtěl bych učinit jen pár poznámek, protože si myslím, že to moje povinnost. Jsme společenstvím lidí a lidské společenství se projevuje tím, že má své výhody, slabiny, silné stránky. Musíme posílit ty silné stránky a odstranit ty slabé. A souhlasím s vámi také v tom, když říkáte, že se musíme ptát, zdali každé zdali by se dalo rozhodnout jinak, než jsme rozhodli, ale i naše hlavní města našich členských zemí si musí klást otázku, zdali by nebylo lepší přijímat řešení na místní a regionální úrovni než na národní. A nakonec něco o etosu parlamentu. Rád bych vám poděkoval za vaše uznání, když jste řekl, že Evropský parlament je důležitou institucí. Wären wir heute nicht der Gesetzgeber in 75% der Fälle. Kdybychom nebyli tak vlivní, kdybychom nečinili až 70, nepřijímali až 75% různých zákonů, tak
by rozhodovali evropští občané sami, ale nyní k tomu mají Evropský parlament, který rozhoduje za ně a pro ně. Pane prezidente, děkujeme vám za vaši návštěvu. Bylo to vyjádření diverzity názorů v Evropě, byl to projev naší evropské demokracie a v demokracii nakonec vždycky rozhoduje většina. A já vás všechny vyzývám, abyste pracovali pro demokracii a jednotu Evropy. Děkuji vám mnohokrát.